Dobrý den, přátelé, poradenství Buporu. Vítáme vás u natáčení dalšího videa. Jak jsem sliboval, tak to další video se bude týkat rané pšenice. Teď jsme na pozemcích firmy Agrochema Studenec. Tady jsme na porostu pšenice ozimé, odrůda je to Julie, je to raný výsev po řepce. Vidíte, že v současné době ta kytka má 4 odnože a u toho má ještě jednu nebo dvě slabé, takže je tady 4+2. To znamená, že je to velmi bujný porost, velmi raný, s tím, že u těchto porostů se vždycky vyplatí s regenerační dávkou počkat a hnojit tak, že nepoužíváme nitrátová hnojiva, to znamená, nechceme tady v podstatě žádná další stébla, ba naopak chceme ten porost malinko proředit. To znamená, tady je důležitý u takovýchto porostů to první regenerační přihnojení oddálit, počkat a čekáme tady do té doby, než nám vlastně zezelenají kolenka, já to tady takhle říznu, a pokud ta kolenka jsou zelená, jako je vidět tady, že to začíná zelenat, to znamená, ta kytka se dostává do sloupkování a tudíž už neodnožuje, nepřihazuje další stébla, tak je vhodné ji nahnojit. Na to hnojení se používají u těchto bujných porostů hnojiva bez nitrátu nebo s malým podílem nitrátu, takže vhodná je tady třeba močovina nebo dasa. A ta první dávka, na rozdíl od těch pozděsetejch porostů, kde by měla být kolem 80 kg dusíku, tak tady se musíme pohybovat někde kolem 40 kg. To znamená, ideálně tady hodit metrák a půl dasy nebo metrák močoviny. Další, co se tady bude řešit samozřejmě, protože z podzima je tady vyřešený herbicid s přenašičem a Viros a je tady udělaná regulace mezi 6. a 8. listem, tak tady vlastně, až se oteplí, bude to někde ve fázi 31-32, tak ten porost dohnojíme do sloupkování, to znamená, dáme tomu nějakých 120 litrů damu a zkrátíme, až budou kolenka prostě od sebe v té 31-32, klas bude někde 3 až 5 mm, tak to zkrátíme, dáme tam krátící dávku retacelu a po případě to doplníme bórem. Tady jsme na Vysočině, na kyselějším stanovišti, takže můžeme přidat molybden. A další bychom si řekli zase aktuálně, až tady bude prostě další jetí. Tak se k tomu porostu můžeme dál pobavit. Jinak vám chci poděkovat za sledovanost a chci vás poprosit, když na ty videa budete koukat, budou se vám líbit, abyste nám dali odběr. Díky, mějte se.